My nejsme žádná uzavřená česká kotlina, která by se bránila před nějakými evropskými kulturními vlivy, ale jsou to moravské úvaly. A když se podíváte na mapu, oni jsou průchozí od toho Polska, Slezska přes Moravu právě do Rakouska, do celé té podunajské kotliny. Takže pro Moravu vždycky byla typická otevřenost novým vlivům a zároveň obohacování z Moravy směrem do té střední Evropy, minimálně třeba renesanční humanismus, to se šířilo od tud potom směrem do Čech, do Polska a podobně. Potom, co a čím můžeme obohatit Evropu, nebo čím jsme mohli historicky, nevím jestli dnes, byla veliká tolerance. My jsme zvyklí, že z těch našich zemí se spíš lidé stěhovali pryč, že utíkali před náboženskou nesvobodou, před totalitou, před diktaturami, před ekonomickým neúspěchem. Ale nebylo to tak vždycky. Bylo zde období právě v raném novověku, kdy se za námi stěhovali lidé klidně i z Nizozemí. Právě kvůli tomu, že Morava byla tolerantní, byla schopna nábožensky přijmout jiná vyznání než dominující. Já nejsem příznivce rozbíjení čehokoliv. Já jsem příznivce integrace. A jsem rád, že Česká republika a tím pádem i Morava jsou součástí Evropské unie, byť poněkud kverulantskou a možná příliš zapšklou, možná příliš ovlivněnou nějakým skepticismem, který zde nasazoval Václav Klaus a další. A otevřeně řeknu, že pokud bych někdy změnil názor a chtěl bych samostatnou Moravu, tak by to bylo jedině v případě, že by Česká republika odešla separatisticky z Evropské unie. Protože my se bavíme, někdy v médiích se píše o nějakých skotských separatistech, ale kdo je separatistou? Celá Velká Británie. A proto si myslím, že v této situaci, dřív jsem to tak neříkal, ale pokud Velká Británie odejde z Evropské unie, tak si myslím, že pro nás je lepší, když to Skotsko, třeba i jednotné Irsko, Wales, když v té Evropě budou zpátky a třeba se pak znovu připojí i ta Anglie. Co se týče historie těch národních států, tak oni vznikly z ničeho. Oni vznikly jako myšlenky a dovolím si říct, že dobře míněné myšlenky, romantické, idealistické, vycházející z myšlení Immanuela Kanta, z německého myšlení, z pruského, a Herdera a Schillera a prostě tady těchto básníků, případně filozofů Rankého. Oni si představovali, že nějaké ty národní či etnické bludy o vlastní výjimečnosti se překonají tím, že tato etnika se skultivují do národů, které pak utvoří jakýsi kosmopolitní spolek národních ústavních států, svobodných států se svobodnými občany. Ten akcent na tu svobodu v době kolem roku 1800 je pochopitelný, je to úplně jiná realita, než byla potom za 100 let později. Protože se to zjednodušilo i s tím, jak se rozšiřovalo volební právo. A naraz ti politici v těch národních státech s těmi ústavami tuto myšlenku zkreslili, zjednodušili a vzniklo z toho to, co nechtěl ani Kant, určitě ani Palacký, ani Jungmann. Vzniklo z toho bourání Rakouska, vznikla z toho první světová válka, posílená nenávist těch jednotlivých utvořených národů, kdy lidé nejdřív byli přesvědčeni, že patří do nějakého národního celku a pak, že jsou lepší než ten druhý a pak se do sebe pustili. Proto si myslím, že pro tu Evropu, pro nás, pro všechny, pro její obyvatele je důležité, aby se Evropa zaprvé sjednotila, aby projekt Evropské unie pokračoval, aby se prohluboval, ale zároveň, abychom do toho vložili něco svého, naše kultury, naše země, sami sebe. A tou hodnotou pro mě větší je rozhodně ta historická země typu Moravy, Bavorska, jejich obyvatel, bez ohledu na nějaký etnický původ nebo cokoliv takového. Je to větší hodnota než nějaké umělé národní státy, které se vytvářely od 19. století a které jsou dle mého názoru už za zenitem.